román Jediná bytost vyšel v knižním klubu v roce 2010. Je to moje druhá kniha v knižním klubu. Tou první byl román Cukrový klaun, který se odehrával ve vojenském prostoru Boletice v jižních Čechách. Tahle kniha Jediná bytost se odehrává taky v jižních Čechách. Odehrává se poblíž Veselí nad Lužnicí u řeky Lužnice. Tu knížku jsem napsal na základě takových dvou zmínek, které nějak nezávisle sami na sobě se nakonec spojily v jeden motiv. První tou zmínkou byla asi takový zájem o mlýny v jižních Čechách. Když nedávno začala vycházet taková dlouhá řada, která se myslím jmenuje Encyklopedie mlýnů a vodních děl v Čechách, vyšlo snad 12 nebo možná víc částí, a v jedné z těch encyklopedií jsem narazil na historii jednoho mlýna. Došlo tam k povodni a ten mlýn, dřevěný mlýn, ta řeka posunula v lese o přibližně 10 metrů po proudu. A jinak ten mlýn zůstal zachován, jenom byl posunut vlastně silou té řeky o 10 metrů. V té knize se psalo, že den na to se jakoby lidé z okolních vesnic sešli a domluvili se, že vezmou lana a ten mlýn přemístí zase zpátky. A opravdu se jim to podařilo. Všichni zabrali a ten mlýn se jim podařilo o 10 metrů posunout zpátky. A úplně shodou okolností asi 2 dny nebo 3 dny potom, co jsem četl o tomhle mlýnu, jsem se setkal s jednou Angličankou, která se mě vyptávala na to, proč Češi jezdí tak strašně často na chalupy a proč máme tolik chalup a tak dál, tak jsem jí trochu vyprávil o té tradici a ona mi najednou říkala, no tak vidíš, tak to by si nějaký Čech konečně mohl koupit Chichely Hall v Anglii. A já jsem o Chichely Hall skoro nic nevěděl a ona mi říkala, no to je přece ten slavný zámek, ve kterém se čeští parašutisté od roku, myslím, 1942 až 1943 připravovali na výsadky v protektorátu. A nakonec se to nějak spojilo v ten příběh, který jsem nakonec napsal a který se odehrává teda částečně u Lužnice a je spojen s tím mlýnem a částečně se odehrává na začátku i v Anglii a popisuje vlastně prostředí toho Chichely Hall, vůbec místa, odkud čeští parašutisté ze druhé světové války létali na do jisté míry sebevražedné mise na území protektorátu. Ten román se odehrává ve 3 časových rovinách. První část se odehrává ve Veselí nad Lužnicí na takovém maloměstském trhu v roce 1937, pak se tedy děj přesune do Anglie v roce 1943 s přípravou na ten výsadek a ten rok 43, ta prostřední nejobsáhlejší část, popisuje vlastně příběh strážmistra Jana Zatloukala, který žije v malé vesnici u Veselí. Tu vesnici jsem si vymyslel, jmenuje se Lhota nad Lužnicí a který tedy kromě všech těch normálních starostí, které má v té vesnici, například se svojí snoubenkou, se ještě dozví, že v lese u jeho vesnice vlastně přistáli parašutisté z Anglie. No a potom ta poslední závěrečná část se odehrává v roce 1949, kdy teprve dochází k rozuzlení celého toho příběhu v epilogu, který se vlastně odehrává na vesnici až po únorových událostech.